Adame, teď se ti podíváme, jak se ti ta ruka hezky hojí, ale bez rentgenu to nepůjde. Víš, co to je rentgen? Selfiečko na ruku. Dobře, ale podrobněji nám to poví tady naše milá sestřička. Dobrý den. Dobrý den. Takže rentgen je takové vyšetření, které nám pomůže pomocí záření ukázat třeba zlomenou kostičku, naraženou ruku a vůbec všechno, co se v kostičkách děje. A jak to probíhá? Tak, super. Bude to probíhat tak, že teď tady zůstaneme s Adamem. Já si Adama uložím do správné vyšetřovací pozice, provedu mu snímky, které potom odešlu lékaři. Taková slušivá zástěrka, k čemu je dobrá? Tak, tato zástěra nám slouží k tomu, aby v podstatě zabránila ozáření nevyšetřovaných částí těla. Sestřička odešla za dveře a my tady na chvilku Adama necháme samotného a udělá se snímek. Dělat jenom cvak, neboj, protože nemocnice nekouše. To je drsný. To vypadá, jako by to fotila ruka nějakého transformera. Hustý. Aha. A co je vlastně tento velký prstýnek zač? Tak, toto je taky rentgenový přístroj, i když vypadá úplně jinak. A taky nám umožňuje podívat se do lidského těla, třeba trošku v jiných rovinách, udělat 3D obrázky. A Adame, proč tady teď vlastně jsme? Protože při tom páru jsem se bouchl i do hlavy a hlava mě stále bolí. Tak to si myslím, že tady na CTčku si správně. A co se teď bude dít s Adamem? Tak teď Adama uložíme tady do přístroje a vyšetříme ho. A bolí toto vyšetření nebo je to stejné jako rentgen? Vůbec nebolí, nemáme tady žádné injekce. Tak jak jsi to tady dnes zvládl, Adame? Dobře, dokonce jsem z toho i užil. A víš proč? Protože nemocnice nekouše.